Fouknete jí pod nos něco po výstrahu. Víte, pozor, vy idiote, řekl jsem pod nos, ne do něj. Kdo je to? To je Hovádo, pane. Já jsem si všim. Jak se jmenuje? To je jeho jméno. Hovádo. Major Hovádo. Střelec první třídy Filip Hovádo. A kolik Hovádů máme ještě v naší posádce? Zde! Takže jsem odklopený s mýma Hovádama. Pokračujte v palbě, Hováda! Najdeme ji. Prosím vás, přivezte ji v pořádku. Bude-li to trochu možné, i ten Mercedes. Je mi to vy zatracené, budiš kličovu! Až řeknu teď, poletíme absurdní rychlostí! Neměl byste se připoutat? Nechte si svý rady! Absurdní rychlost! Teď! Zastavte to! Nemůžeme zastavit! Je to nebezpečné! Nejdřív musíme zpomalit! Blbost! Nechcem vám zastavit! Rozkazuju vám zastavit! Já vám pomůžu, pane. Jak se cítíte, pane? Fajn. A co vy? Taky fajn. Výborně. Ještě, že jste měl tu helmu, pane. Jo. Co dál, pane? Dál? Už stojíme? Stojíme, pane. Dobře. Co takhle malou cesta? Výborný nápad. Pauza na cigárku. Posádko lodi, pozor! Přichází tmavá helma. V tom se nedá dýchat. Jste skutečný spaceball. Máte pochvalu. Děkuji, pane.